Já vás vítám u dalšího videa. Dneska se asi divíte, proč nenatáčím s webkamerou. Je to z toho důvodu, že webkamera se mi nějak rozbila, protože nevím, nějak mi nejde, nějak mi teď blázní, totálně mi blázní, takže jsem ji radši nepoužil, abych neměl špatný video, že jo. A dneska budeme hrát Roblox Brookhaven. Je to první série Roblox, budu takhle točit hodně sérií Roblox, už to zapínáme. Jo, Roblox, to už jste asi mohli vidět, že hraju Roblox, jsem fanoušek Roblox. Teď vidíte jinak můj účet, jmenuji se tam Atix 445788. Mám tady 4 ty kamarády. OK, takže jdeme hrát ten Brookhaven. To musím nejdřív najít. Tady, mám Brookhaven. Takže jdeme ho hrát. Vrátíme to. Takže a jinak dejte odběr, jestli se vám tohle video nebude líbit, tak dislike. OK, jdeme hrát. Musíme tam nějakou fajn hudbu, aby... Tady tu třeba. No tam jiná nejde, no. No tady. To mimochodem vypadá v Brookhavenu. Takhle vypadám já. V Brookhavenu teda. OK. Tady jsou nějaký lidi. Vidíte? Tak. Teď je nějaká holčina vzala do vozíku, no já nechci. Ty. A mě vyberou do vozíku. No, tak jinak tady máme prostě Brookhaven, že jo. Tady máme zmrzlinu, tady máme obchod se zmrzlinou, že jo. A jinak takhle se to ovládá. Ovládá se to docela dobře, takhle se skáče tady tou šípkou. Ale docela mě mrzí jedna věc. Na počítači je lepší to, protože to je větší, že jo. A tady to je takový jako malý, tady na tyhle, ty nevidí. Však já si můžu dát třeba, budu tady tancovat Gangnam Style. Jo, mě to baví tohleto. Upa Gangnam Style. No, tohle by už stačilo. Takže jdeme si teda postavit svůj barák. To třeba někam... Já si tady spavnu auto. Hoď nech mě bejt. Takže to si děláte srandu, ono mě tady bude vozit jako v kočárku, nebo co. Třeba... Tohle se mi líbí. Tak, máme takový sportovní karu. Jo, a to auto se ovládá víc než... O co? Taky divný, ne? Jo, už se to ovládá. Tak jdeme si najít nějaký hezký pobyt. Takže teda bude hezký. Už teda v Robloxu jako neumím řídit. Jsem trošku jak Junglesová máma, ale to nebudeme řešit. A nebudem si nahlávat jako Jungles taky není úplně nějaký mistr v řízení v Brookhavenu. Spíš v Robloxu, protože ono se řídí i auta v jiných hrách v Robloxu. Okay. Ještě bude, když si tady děláme někdy pobyt nahoře. OK, tady už má někdo barevný baráček. Pozor, ať někoho nesrazím.
Tady už si někdo bohužel chce udělat barák, tak já si to vezmu třeba tady. Budu soused s tady těma lidma. Nebo já si to udělám tady. Tady naproti. Tady naproti vedle. Tady. A pomozte mi lidi vybrat, jaký barák si mám vybrat. Takže. Tady ten má, tady ten. Ten, co je. Ten. Kde je ta. Co? Někdo mi. Čmaudu. Ale mně to je jedno, já si stejně naspomenu nový. Takže. OK. Já nevím, co si vybrat. Mně se tak líbí. Tady to měl Jungles. Takový zajímavý. Teď to je hrad. To měla zase Josefínka. V Junglesových příhod tady ten barák. To měl Jungles, akorát je v růžové barvě. A ten žlutý je hezký, tak já si vezmu tamhle. Jo, like, musel vzít. Tak už se mě za ně spawnuje. Nebudem si nalhávat, on je docela velký. A kde si zaparkuju moji... Co děláš, ten... Nechci, aby tady byla. Ty vole, no tak tady může být. No. To jako mu neuškodí, mám spíš falím. A už nikdo tady prosím chodit nesmí. Vypadni ven! Vypal! Vole, vypadni, jo, vypadni tady. Ty vole, tak co chce? Já fakt jako nevím, co chce, ty vole. Chci zaparkovat svý auto. Vole, co dělá? Ona je fakt velký debil teda. Aha. No prosím tě, a tady parkovisko. Tady je moje parkovisko. Konečně mám parkovisko, lidi. OK. Tady je ten dům. Nějaký, nevím, co to je. O, to je taková stará limuzína, to nechci, fuj. Takhle jsem si zaparkoval svoje auto. Jo, a vyrazím na nákup, když už tak. Uj, já fakt neumím řídit auto v Robloxu. Ježišmarja. Nabůrávám do schránek. Jsem fakt lidi. Pojď, jeď. Nauč se řídit, kámo, nauč se řídit, jo? Doufám, že mi to někdo nečordne. Tak. Co? Alarm. Houka, alarm, kamarádi. Ale si takhle krásně vezmu.
bramburky, tradiční. Jako čokoládu si vezmu, a pizza nesmí chybět. Pizza nesmí chybět, že jo? Počkej, jo, už to je pizza. Kolečka lepší, kolečka. Kam fuj, energiťák zahodím někam dobrý. Já si radši dám tady ty skvělý, ty. Mám nakoupeno domů. Tak jdeme. Pojď. Já to vezmu takhle s kratkou lidi. Když jsem nemusel vrátit takhle, tak to vezmu takhle s kratkou. Takhle okolo tady školy. Já vím, jak ten Brookhaven vypadá a takhle. A tady je metro mimochodem. Jste někdo nevěděli. Tak. Jsem tady se udělalo více lidí už baráček. Třeba někdo tady ten baráček si udělal. Okay. Jsem moc rád. Tu už je někoho jiného baráček. Nebudu jak Junglesova máma. Nebudu. Ježíš, já taky neumím parkovat. Ježíšmarja, já jsem ji málem přejel. Tu holku. Kam ono dělej? No konečně. No, není to moc dobrý parkování. To je asi jedno. No tohle jsem zadal do Robloxu. Tak no. Tahle ta holka se mnou bydlí. Jo. Dobrá holka. Jo. Bože, zmizela. Ok, tady mám jediné pračku. Já pro tohle video bych se s váma chtěl loučit. Ukázal jsem vám tady dost. A druhý part budu hrát už nějakou jinou hru. No tady vám jenom ukážu, co mám v ledničce. Jo, mě to baví tohleto. Takže já vás loučím. Teda. Já se s váma loučím a